online, už zbývají pouze 4 nejlepší týmy. Generali Playoff TELH dospělo do semifinále, v němž si to o postup do bojů o mistrovský titul rozdají Mountfield, HK a Třinec. Série startuje na východě Čech a domácí půjdou do souboje proti ocelářům s lepší vzájemnou bilancí v základní části, kde vyhráli 2 zápasy. Lepší čísla však mají proto, že při 2 triumfech Slezanů vybojovali alespoň bod. Jak se jim povede tentokrát, průběh prvního semifinále sledujte od 17.20 hodin online na isport.cz, průběh první semifinále Mountfield HK Třinec sledujte online zde větší než domácí, Rybár, je. Pavelka, Zámorský, Gregorc, F. Pavlík, Graňák, Pláněk, Vydarený, Smoleňák, Koukal a Červený, Jaroslav Bednář, C, Jerinč, Cingl, Keller a Dragoun, Berger, Opelka, Kupumberg, Zigo, R. Pavlík. Hosté, Hrubec, Hamerlík, Krajíček, C, M. Doudra, D. Musil, Rod, Linhart a Matyáš Rákos, Marcinko, Petružálek, Dravecký, R. Vlach, Hrňa, Edemský a Polanský, Svačina, Sienciala, M. Kovařčík, O. Kovařčík, Kofroň, Rozhodčí Hrybik, Lacina, Brejcha, Zika Stadion, ČPP Arena. Témata, sport, hokej, extraliga, generali playoff, tip sport, extraligy, semifinále, Mountfield, HK, Třinec, Hradec Králové, online, video, sestřihy, souhrn.